první kop v tmavém lese a máme tu křížek. Tak to je úplně pecka. A je celý. Je to dobré, doufám, že ho nezlomím. Krásný křížeček. Famózní kousek. No pecka. To je nějaký knoflík s něčím. Tam je nějaký pes nebo vlk. Ne? Nebo se mi to zdá? Ale tam něco vidím. To nevím, jestli je to knoflík tohle. No, vypadá, že to mě... Může by to bylo srnčí? Dobré. Možná je to odznak. To je nějaký odznak. Super. No, to nevím, jestli to je srnčí. Myslím spíš nějaký pes nebo vlk. Pěkný knoflík. Teda není to knoflík, je to asi odznak, nevím. Je spíš odznak. Říkal jsem si, že to není zajímavý. Ale ve finále koukám, že to je aspoň trošku zdobený. Tak je to z nějakého kování asi, no. Podle tohle bych řekl, že to možná tady byl klíček, ne? To je klíčová dírka. Tak to nevím, no. Ty brděl bych normálně nekupal. To už je těsně nad železem. Dle vodivosti. Je to takovýhle malý knofláč. Ještě tu dírkovej. Ale čistý signál, no. Dobré. Nějaký krufel asi. V pěkném stavu jsou tady ty věci docela. Chci to najít nějakou mincu, abych to mohl překontrolovat. Tady takhle to vypadá dobře. Dobré. Tuto má už. Pán knofel. Bez ouška. Musíme to balit už. Je tu tma. Já tu nic nevidím už. Tady to má jak blázen. No asi knoflík, ne? To už nevidí ani telefon. Dobrý. Tak, takovýhle mini kroužiček malej. Nevím, asi měděnej, že by byl. Asi měděnej si myslím, no. To nebude nic starýho. Extra starýho, tak. No, tak uvidíme, co bude dál, no. Asi nějaký super malý knoflík. To je prcek. Dobrý. Ale krásný. Zvoneček. A kdyby tady nebyl ulomený nahoře, tak je úplně celý. Ještě vlastně srdce mu chybí. Ale jinak to většinou bývá železný, takže to urezlo asi. Jak nádherný zvonek. Parádička. Od starý nebude, ale asi nějaká, já nevím, kravička, že by, nebo koza, ovce, nevím, no, něco, no, super, paráda, krásný nález. Tady se nedá vůbec hledat, tady je to sami hrozně zarostlý, jako tady budou nálezy, ale prostě to tu nejde. Jsem tu našel knoflík, ještě na jednom místě, kde to docela šlo.
Povrchovka. To vypadá kousek nějaký přesky, ne? Ulomený. Tak, nějaký konflíček. Takový asi. No to není knoflík, to možná není knoflík. Aha. Myslím, že to bude knoflík. To asi není knoflík. Zajímavé. Deseti halíř. Prvorepublikovej. Je pěkný. Dobrý. Dlouhý řek. Co pěkný stav. Dobrý. Nějaká mincička. Hele. Dvou grošík. Ty mince jsou docela v dobrým stavu. 1928, ne? Opět. Pěkná je. Pěkná. 1989, 50áček. Dobrý. To vypadá jako zvonek skla. Zdobený nějaký. To je pěkný. Jasně, to bude zvonek z kola. To je můj asi druhý nebo třetí. Takový krásný, zdobený. Tady vidět, jak drží ty řidítka. Zkusíme z toho dostat. Tu zem. To není tak těžký. Je, no. Krásný, krásný zvonek z kola. Super, pěkný nález. Ten si vystavíme. Očistíme, vystavíme. Super. No, to vypadá na kolečko z petrolejky. Ty bohužel nezbíráme. Taky už jsem jich hromady našel. Některý byly docela pěkný. Ale zrovna nějaký jednodušší. Dobrý. Nějaká mincička. 20 halíř. Prvorepublikovej. Docela solidní stav. Docela to jde. Pětifenik řízkej, zinkovej, škaredej. Ten je sežraný snad vždycky. Tak nějaká další mincička. A tohle zničená. A to byly takový docela pěkný. Tak tohle není, bohužel. A bude to asi jedno krejcar. Tak, teďka takový obyčejný knoflíček. Chtěl by to něco dobrýho ještě, no. Kousek nějaký přezečky tady. Nebo já nevím, co to je. To není přezečka asi, to je nějaký... To je nějaký úchyt do trůhelníčku tady. Nevím, k čemu to bylo dobrý.
Pěti haléřek. Kolik to je rok? 1964. Dobrý, no. Nějaká mincička tady. Jedno halíř, že by to byl. Asi. Jedno halíř. Tak to bylo pořád dobrý.